Když se budeme věnovat tedy té pozitivnější části mise ExoMars, to je tedy sonda TGO Trace Gas Orbiter, ta mateřská sonda, která nesla sondu z Proč je důležitější? Ta zejména protože má na pomoci tomu, co je základní, základní úkol celého programu ExoMars. To je, pokud si se najít známky života na Marsu. Už ten název ExoMars, Exobiology, Mars, takže hledat nějaký život mimo zemi ne mimozemšťany zelené mužičky, ale nějaký, nějaký mikroorganismy, které na Marsu mohly v minulosti existovat a podmínky na to byly velmi příhodné, takže ta šance je, je relativně vysoká. A ta sonda TGO má na spalubě čtyři přístroje, dva ruské a dva evropské a tyto přístroje mají mimo pořizování snímků povrchu Marsu také měřit, a to je vlastně i název té sondy, stopové množství prvků v atmosféře. Čili prvků, které, které je tam velmi málo, jsou tam třeba miliontiny nebo miliardtiny koncentrace na, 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 s ohledem na zbytek těch plynů. A velmi zajímavé je třeba, jsou třeba argon nebo metan. Protože metan v atmosféře Marsu by už neměl být. Ten může vznikat dvěmi způsoby geologickým, sopečnou činností, která na Marsu byla ano. a velmi nedávno ustala. Možná dokonce probíhá, akorát jsme ji nezaznamenali zatím. A, a tam nebo? samozřejmě výbukem té sopky se uvolní velké množství metanu, který v atmosféře je, ale. Což není asi tak atraktivní informace, jako by. Není, kdyby není. Kdyby Ale kdyby mě tam být, mě by, tam být třeba jenom stovky nebo tisíce let. Aby ta se tam už neměl vyskytovat. A on je tam pořád. Takže ten důvod. A ten, ta druhá možnost je, že se, že se, nějaká zhroutí nějaká kaverna minulé sopky a něco se, nějaký plyn se uvolní zase, to je taky možnost. A nebo je to, je to projev nějakého primitivního života. A to by byla ta atraktivnější, to je ta atraktivnější informace. verze. A sonda, TGO má právě e, přesně měřit, kde v atmosféře Marsu e, se tento plyn nachází, a to jak v čase, tak i v prostoru, čili sledovat i prostorové e, vlastně rozložení a časové výskytu metanu v atmosféře Marsu, což je velmi důležité, co se zatím nikdy takhle nedělalo. Když mluvíme o exomarzu, o objevování Marsu, tak e, přece jen. Je to takové populární téma, to už tu několikrát zaznělo. Nejsou důležitější úkoly, nejsou stranou kvůli právě Marsu? No, uh, ten pohled na Mars se změnil a obecně i na, na vesmír. V 90. letech ještě, nebo v 80. letech se myslelo, že voda uh, je musitelem života, nebo je důležitá pro život, a že je ve vesmíru uh, málo zastoupená. Že vlastně těleso, kde je voda, tam musí být život. A že je vlastně vzácná. Dneska se ukazuje, že voda je všude. Na, je na Měsíci, je na Marsu, je na Merkuru, je na všech asteroidech, je prostě skoro všude. Tím a teď, spíše. Teď jsou zajímavá tělesa, kde spíš voda není. Ty se hledají a takových je velmi málo. Ale uh, Mars se i posnul jako kdyby v zájmu právě nás o to hledat tam ten život. Dřív se říkalo, Venuše je sestra země, podobná planeta velikostí, tak tam ten život mohl být spíš. Pak se zjistilo, když tam doletěly sondy, že teda podmínky na Venuši jsou velmi nepříjemné. Ale netrpí, na o... promiňte, to byla ta moje otázka, jestli netrpí zkrátka jiné oblasti vesmírného výzkumu kvůli uh, tomu, že je pozornost příliš upřená na Mars? Ne, ne, rozhodně ne. Rozhodně ne. Myslím si, že, že se investuje relativně rozloženě. Uh, je jasné, že k Marsu je mnohem snažší letět, takže se tam lítá častěji trvá to i menší dobu, než, než plánovat sondy třeba k, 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 k Plutu, k Jupiteru, nějakým asteroidům.